Postup nalezení nejmenšího společného násobku si ukážeme na následujícím příkladu. Obě čísla 42 a 56 si rozložíme na součin prvočinitelů. Tento součin seřadíme vzestupně a podtrhneme. Jeden z těchto rozkladů si zapíšeme. A přidáme k němu do součinu čísla, která v něm ještě obsažena nejsou. Takže v rozkladu čísla 42 vidíme, že je obsažena ještě trojka, kterou zde ještě nemáme, takže ji připíšeme do součinu. Po roznásobení získáváme výsledek 168. 168 je nejmenší společný násobek čísel 42 a 56. Neboli je oběmi těmito čísly dělitelný. Další příklad. Nalézt nejmenší společný násobek čísel 75, 80 a 90. Všechna tři čísla rozložíme na součin prvočinitelů. Výsledný rozklad seřadíme vzestupně a podtrhneme. Obdobným způsobem postupujeme v případě čísel 80 a 90. Jeden celý rozklad, zpravidla ten nejdelší, si celý zapíšeme. V tomto případě použijeme rozklad čísla 80. A do součinu k němu přidáváme z ostatních rozkladů ta čísla, která zde ještě obsažena nejsou. V rozkladu čísla 75 se jedná o číslo 3, takže přidáme do součinu. Dále vidíme, že je zde po druhé pětka. V původním rozkladu máme zatím pouze jednou, takže připíšeme po druhé do součinu číslo 5. Obdobným způsobem vidíme, že v rozkladu čísla 90 je dvakrát trojka. Zatím je zde máme pouze jednou, takže přidáme ještě číslo 3 do součinu. Po vynásobení všech těchto čísel získáváme výsledek číslo 3600, což je nejmenší společný násobek všech tří čísel.